Tak schválně. Možná jste měli šanci slyšet o tom, že na Trumpa byl další pokus, byl další pokus o jeho život. Je to teda ten druhý pokus o jeho život, není to o tom, že by přibyl nějaký další. Jenom teďka už máme aspoň jako nějaký extra aspoň informace, tak jsem si řekl, že by bylo dobrý jako trochu, trochu vám říct o tom útočníkovi, co se přesně stalo, jakým způsobem to probíhalo a jestli z toho samozřejmě Trump dokáže nějakým způsobem těžit. V první řadě ukazuje se tak trochu jako, já bych Možná začal právě, jestli tím je schopný nějak těžit, a jestli něco, tak se právě jako ukazuje, že ne úplně. Podobně jako ani vlastně nedokázal pořádně vytěžit z toho, z toho prvního pokusu o zabití, protože problém samozřejmě s Trumpem je v tom, že tak, jak se to. Tak jak budete pracovat s takovými informacemi, tak musíte udělat nějakou no v podstatě změnu. Musíte nějakým způsobem říct, že vás to nějakým způsobem změnilo. Musíte ukázat, že prostě najednou směřujete jiným směrem nebo něco. Prostě musíte to, musí to mít nějakou jako myšlenku za to, že to něco znamenalo a něco to ovlivnilo. Problém je v tom, že. Ve Spojených, státech, uh, ve Spojených státech je to komplikovaný přesně kvůli zbraním, ale zároveň, zároveň kvůli tomu, že Trump jako je docela neflexibilní. No, jakože Trump není úplně flexibilní v tom, že by začal jako zásadně měnit svoji, svoji rétoriku, že by zásadně měnil ten způsob, o jakým uvažuje o věcech a tak. A v podstatě, ano, jako Derso má pravdu, že Fico to udělal lépe, ano, Fico to udělal lépe v tomhle ohledu a prostě... Uh, ne, neukázal, možná, možná, z toho nedokázal vytěžit moc. A teďka přišel teda ten druhý pokus. Ten druhý pokus, pravda, nebyl, nebylo pod něm hnedka vystřeleno, ale zdá se, že ten člověk byl minimálně jakoby lépe připravený, aspoň, aspoň mně to tak přijde jako tím způsobem, že tam to byla spíš jako šťastná, šťastná souhra, no šťastná, nešťastná, souhra nějakých událostí, aby se dostala to místo a nakonec se mu to nepovedlo. Ale v tomhle případě v případě se prostě zdá, že útočník byl připravený tak, že si počkal na to, až bude Trump hrát golf a v podstatě byl plán, že ho sundá při tom hraní golfu. Trump se ovšem nedostal na to místo. On tam ležel nějakých 12 hodin. Jo, on tam ležel nějakých 12 hodin s puškou v plotě. A nedočkal, se, nedočkal se příchodu Trumpa, který tam skutečně teda byl, nebyl nikdy teda zaměřený, tak, tak se to dá říct. A čekal, tam, čekal tam 12 hodin, následně byl spozorovaný prostě nějakou ochrankou, jako ochrankou to říkám špatně, protože to, byly ty, to byla ta jako prezidentská ochranka, jo, nebyla to nějaká osobní ochranka, byla to prezidentská ochranka, který najednou identifikoval, že je tam prostě, že je tam hlaveň v plotě, zač vystřelili pryč čtyřikrát tím směrem a on se zbavil odešel a následně byl zajat. Teďka je samozřejmě ta velká otázka, kdo to teda je, kdo to je, co, co měl za úmysl, jaký má politický přesvědčení a tak dále. Takže z toho, co, z toho, co se člověk o něm může dozvědět, tak je to rozhodně Magor. Jakože Magor takovým tím způsobem jako člověk, který člověk, který si hraje na strašně důležitýho a na strašně že má, má, strašně, strašně důležité, důležité, názory a vidí svět úplně jiným způsobem a je připravený řešit jakýkoliv obrovský konflikt a tak dále. Původně prý začal teda jako republikán, i kvůli tomu, že právě jako jeho, jeho problémy byly kolem toho, že měl právě nelegálně držel zbraně a tak, takže byl právě ten, ten, republikán, který chce ty zbraně a tu, tu svobodu a všechny, všechny tyhle ty záležitosti. Dokonce, dokonce, hlasoval, volil teda, vol. Trumpa v roce 2016, ale už jako na konci jeho na konci jeho a na konci jeho volebního na to období, a tak prostě a tak byl proti Trumpovi, už jako vystupoval proti němu, už v podstatě říkal, že to byla chyba, chyba ho volit a vlastně v tu chvíli začal jako podporovat, podporovat kohokoliv, kdo by šel proti němu. Což znamená, že v roce, v roce 2023, v době, kdy, se, kdy byly diskuze 2024, tak vystupoval, vystupoval s tím, že republikáni by měli mít jinýho kandidáta. Jo, s tím, že prostě Trump je špatný, a že, je, že by bylo důležité, aby měli jinýho kandidáta, přičemž ale v roce 2020 to jako podpořil, podpořil Bernýho, protože Biden je špatný a bla, bla, bla. Jo, takže prostě tyhle ty, uh, prostě je to tenhle ten jako člověk, který byl především proti jako systému, Jo, jakože v podstatě, v podstatě je to jako vychází z, to, z takového toho klasického pochopení toho světa, že ty politici, který tam teďka jsou, tak v podstatě všechno ničej a tak dále. A tudíž prostě musí tam přijít nějaký ten antisystémový. To byl z jeho hlediska Trump. Když to neudělal Trump, tak si myslel, že to bude Berný. Když to není teďka jako Berný, tak by to mohl být jakýkoliv jiný republikán raději. Jo, prostě všechny, prostě není, není, to o tom, nezdá, jako z mého hlediska nezdá se mi, že by to bylo o tom, že by měl jako ideologicky zasazený v, v, tom, že by podpor, chtěl podporovat tu stranu kvůli těm, těm, hodnotám těch stran. Spíš jde o to jako v rozložení nějakých těch jako konkrétních, konkrétních bodů, který toho člověka čtvou. Co je zajímavé, tak jako napsal, napsal tady úžasnou knihu kterou sám sám publikoval, která je teda jako ukrajinská nevy, nevy, nevyhratelná válka, nevýhody jako velk, fatální, fatální chyby demokracie, opuštění, opuštění světa, globální, globální občan Tajvanu, Afghánistán, Severní Korea a konec, konec lidství humanity no konec, konec lidí, možná by se tak dalo říct. Prostě absolutně, absolutně super, super kniha, ve které mimochodem teda říká, že možná by stálo za to, kdyby někdo oddělal Trumpa. A specificky tím myslel, myslel Irán a zároveň, zároveň i říkal, že jako by bylo i fair a morální, kdyby někdo oddělal jeho. Jo, takže takovejhle typ člověka, že prostě, že on je taky jako narušitel věcí a tak dále, takže to taky dává smysl, že on je vlastně taky, taky kretén. Co je, co je důležitý a co je hodně, hodně zmiňovaný, tak je samozřejmě jeho účast ohledně Ukrajiny, protože jeho účast ohledně Ukrajiny je docela zajímavá, protože byl právě proti, proti vpádu teda ruských vojsk, podporovatelem Ukrajiny, to je jeden z těch důvodů, proč prý by jako byl hodně proti Trumpovi, protože viděl jako Trumpa, že by šel na ruku Putinovi, takže takže z tohohle hlediska prostě byl proti jemu. My samozřejmě neznáme, jako tady je důležitý zdůraznit, tohoto je stále jako nějaká spekulace tím způsobem, že my víme, co on říkal v minulosti, my nevíme, On přímo neřekl, že teďka nemáme žádnou výpověď, kdyby prostě dostal, dostal mikrofon do ruky a mohl dám udělat freestyle rap o tom, co si, co si myslí, kvůli čemu chtěl teďka oddělat Trumpa, protože samozřejmě tvrdil, že byl jenom na výletě a rozhodně nebyl ten, kdo tam, kdo tam byl s tou puškou v tom, že jo, v, v tom plotě. Takže tady, tady jde o to, že my nevíme, my nevíme, proč ho teda chtěl specificky oddělat, ale dá se spekulovat docela dobře o tom, že to právě vycházelo především z té politiky Ukrajiny, a protože, protože jako byl zásadně pro ukrajinský, Dokonce někde zaznělo, že bojoval pro Ukrajinu, že bojo, jakože byl vojákem teda v ukrajinské armádě, což není pravda, protože ukrajinská armáda ho právě odmítla kvůli tomu, on teda se vyjádřil, že kvůli tomu, že jsou strašně paranoidní, že prostě viděli, že, že všich, o všech si mysleli, že to jsou potenciální ruský špioni, ale ten prý důvod byl taky kvůli tomu, že jemu je přes 50, takže to není tak, jako že, že člověku, kterýmu je přes 50 a nemá žádnou vojenskou zkušenost, a ah, jakože úplně to není, není o tom, že by, že by, extrémně potřebovali extrémně potřebovali Američana bez vojenských zkušeností, který mu je přes 50 a bude jako bojovat za Ukrajinu. Ale další věc byla ta, že dle, dle nějakých teda jako oficiálních tvrzení jako od Ukrajiny je kvůli tomu, že byl šíleně otravný. Jo, že jedna, jedna, z věcí byla ta, že prostě prostě nezavřel hubu o tom, jak úžasný je a jak skvělý věci dokáže zařídit a jak skvělý věci dokáže udělat. Jo, že prostě, jestli něco tak se zdálo, že to byla prostě taková ta totální slibotechna. Znáte tyhle, tenhle ten typ lidí, který vám neustále budou mluvit o tom, jak jsou důležitý, například já, a jaký mají skvělý známí a jak všechno, všechno dokážou, což potom, když ho teda odmítli do té ukrajinské armády, tak začal říkat, že právě má spoustu, dokáže sehnat spoustu dobrovolníků pro ukrajinskou armádu a že má kontakty na tisíc afgánských vojáků, který byl vycvičený na tém a prostě by byli schopní bojovat a tak dále a zároveň se při, při fárával, no prostě do, při, snažil se přisrat k hromadě různým dobrovolnickým organizacím, kterých tvrdil, že s nima něco dělá, který ho neznají, protože právě nebo jako neznají. Říkají, že s ním nechtějí mít nic společného Protože byl tenhle ten typ člověka, který v podstatě nezavřel hubu o tom, co všechno dokáže udělat a nedokáže udělat absolutně nic. A, takže tyhle ty, ty to nebyl, nebyl moc populární a dokonce prej byl vyhoštěný z té Ukrajiny kvůli tomu, že ho tam prostě už fakt jako nechtěli, že je sám sral jo, jakože tím, tím způsobem. Takže jako v podstatě, v podstatě co se hlavně zdá, tak jakože byl docela, docela magor ještě je důležitý i říct, že právě byl několikrát zatčený. je pro něj nelegální držet pušku, protože protože právě má trestní záznamy, takže by neměl, takže i kdyby takže i kdyby nebyl. Uh, že i kdyby se pokus. Nebo. Takže i kdyby mu nebyli schopni dokázat, že on byl ten střelec, tak ten fakt, že měl pušku v kufru jenom znamená, že v podstatě si mu bude muset odsedět něco, protože, uh, protože uh, je. Je to je. Uh, je to, protože už jako tím, že měl tu pušku, tak samozřejmě porušil, porušil zákon. Uh, takže v podstatě, v podstatě z toho vyplývá hlavně, tak je to, je to, jako magor nejvíc, no, dá se říct. Není, ano, není to takhle, <laughs> není to takhle, protože tohle byl to spíš ten první útočník, jo, tak ten byl takovýhle, politický kompas. Uh, tady spíš jde o to, že on je... Uh, je to jeden z takových těch prostě amerických uh, bojovníků za svobodu, no. se to dá říct jako, že prostě kdy, kdy najednou fanaticky řekne si, že někdo je nebezpečný a začne, začne potom člověku jít, takže jako v tu v chvíli dle jeho je to Trump a tak. Samozřejmě, jak to vy, využívají jiný, se snaží prostě mluvit o tom, že je to samozřejmě chyba demokratů zase, uh, protože... Uh, protože demokrati přejmají útočnou rétoriku, takže to znamená, protože nazývají prostě Trumpa, Trumpa fašistou a tak dále, tak to znamená, že teďka jako po, něm, po něm lidi jdou. A to, co, to, co samozřejmě na to říkají jako zpátky, je, že Trump říká o, o, tý, o Kamala, že, že je fašistická komunistka, takže jako jako, OK, co to co tohle přesně má znamenat, jako jak, je tam, jak, jak to přesně teda má být, že pokud je ta retorika, to co, to, co někteří říkají, jak je v podstatě problém spíš v tom, že, nebo jako problém, že uh, kolikrát tyhle ty lidi, kolikrát tyhle ty lidi, který se, nebo ty lidi, kteří se momentálně pokusili o to, to potenciální zabití, tak se hlavně zdá, že to jsou amatéři. Uh, idioti, který, který v podstatě začali, jestli něco minimálně, tak začali napravo, uh, nebo začali v nějakých těch, jako uh, že. Měli pocit, že teda uh, mají toho svého hrdinu, který se je, je vykoupí, teda ten Trump. A možná, možná tady spíš jde o to, že ve chvíli, kdy jako začali mít ten pocit, že to tak není, tak v tu chvíli jako otočili do toho ještě většího magorství. Protože prostě, uh, což kolikrát si myslím, jako že bejvá u některých, některých těch případech... Uh, kdy v podstatě, kdy máte něco strašně rádi, pak myslíte si, že vás ta věc zranil, jako zradila a následně otočíte docela agresivně proti tomu, jo, což se tady, tady v těchto těch případech, tady v těle těch případech může stávat a samozřejmě tady je jsem velký, velký potenciální riziko, o kterém se teďka některý mluví, protože některý právě maga podpůrci začínají tak trochu, a teďka řeknu to, řeknu to samozřejmě jenom obrazně, střílet jeden do, do druhého. Takže se, se trochu obává, že kdyby jako Trump skutečně neuspěl teďka, takže se to začne, začne vidět jako že ta je chyba je jako tý jedný frakce proti tý druhé frakci, protože momentálně třeba Major, Major Taylor Green, která Major Taylor Green, která je uh, samozřejmě fanatickou uctívačkou Trumpa, v minulosti tak momentálně má problém s Laura Loomer, která je jiná fanatička, fanatická uctívačka Trumpa a zdá se, že teďka jdou po sobě tyhle ty křídla a začínají začínaj se trošičku mlátit jako minimálně, minimálně na sociálních sítích mezi sebou, takže je skoro jako otázka, co se stane, kdyby Trump prohrál ty volby. Jo, protože, protože najednou v tu chvíli v tu chvíli koho to začne být chyba a ten problém je trošičku v tom, že to je právě ta ozbrojená ta nejvíc ozbrojená a militarizovaná část těch republikánů, tak jsou přesně tyhle, ty, kteří se momentálně začínají dělit do dvou skupin. Jako. A, takže otázka je, co se, tam, co se tam, stane potenciálně, co se bude dít dál. Uh, každopádně, jak říkám, ačkoliv prostě potenciálně teda došlo k nějakému tady tomuto ohrožení, tak z toho není taková zpráva, ale možná to není tak překvapivý, protože taky jako, uh, v Kamala Harris uh, měla se ještě před těma čtyřma, čtyřma rokama, nebo kdy to, kdy to, bylo, kdy tam, kdy byla ta, kdy byla ta bomba z trubky asi uh, nějakých 6 metrů vodní, takže taky jako, která, která prostě měla vybuchnout, takže jako že nikdo o tom taky jako extrémně nemluví, takže hold, když se to prostě nevydaří, když ani jako nic nevybouchne a nikdo nic nevystřelí, tak se z toho nedělají zase takový vlny, se zdá. Takže tak.